rodiči dělali v zemědělství, otec i máma. A já jsem se rozhodl jít do výuči, vyučil jsem v Kamenici nad Lipou. Skončil jsem školu v 17 letech a od té doby jsem vlastně neustále v jednom tom samém podniku mimo vojny. Jináč jsem ve zrůstě 36 let. Došlo k obrovskému posunu dopředu. Dneska je to všechno o elektronice, o pohodlí, o produktivitě práce. Je to prostě pohodlnější, rychlejší, produktivnější, přesnější. Co se doma udělá, to se doma sníží. Není potřeba tahat potraviny tam ze Španělska, Bůh ví ve Francii a Bůh ví odkud. Dneska se poukazuje na Green Deal, uhlíková stopa. Nechápu smysl toho, proč by se brambory a zelenina, veškerá produkce obilí mělo dovážet z kus světa, když jsme schopni tady vyrobit sami. Že jo?